Tak tohle nebude přednáška typu PowerPointová prezentace, a bude to přednáška typu vyzkoušíme si na normální produkční AWS prostředí nakonfigurovat IPv6 v prostředí, kde vlastně ještě žádná IPv6 není. Byla tam, ale teď tam zrovna, teď tam zrovna není. Já to nazdílím ještě jednou a chtěl jsem zrušit tohle. Tak. A já nejdřív popíšu, co vlastně mám a co je cílem. A mám tady AWS-kový prostředí a cílem tady toho bloku je zkusit si nakonfigurovat IPv6 na compute instanci v AWS-ku, to znamená zprovoznit IPv6 alokaci od Amazonu a rozdělit ji na subnety, přidělit IPv6 adresu tady tomu virtuálu a následně vyzkoušet vytvořit load balancery a vyzkoušet, že se do toho virtuálu dostane IPv6 provoz, ukázat si, jak ten IPv6 provoz vypadá on the wire, to znamená spustit nějaký TCP dump a Wireshark a vytvořit si k tomu ještě CloudFront, což je vlastně Amazonní CDNka. Tak jo, začneme. Úplně na začátku je potřeba začít ne tady od toho virtuálu, ale od něčeho, čemu Amazon říká VPC, což je vlastně konfigurace virtuální sítě. Tady už to vypadá, že nějaká IPv6 adresa nebo bloky už existuje. Ve skutečnosti je to tak, že tyhle ty bloky tady v tom konkrétním prostředí byly, ale já jsem je zrušil, takže teď jsou nepoužívaný. Takže to vezmeme takhle, otevřeme si konfiguraci VPC, což je vlastně celá virtuální síť pro tady to moje prostředí ve Frankfurtu a zkusíme se přes Edit Cider podívat, jestli tam jsou nějaký IPv6 bloky. Nejsou, tak si necháme nějaký bloky přidělit. A Amazon nám přidělil 1/56 pro celý datacentrum, což znamená, že můžeme mít až 256 subnetů pro tady to konkrétní VPC. No to není datacentrum. Takže to je první krok. Tak tady by to potom mělo být vidět dole. Tady máme Cider Associated, to znamená 1/56. Pak tady máme nějaký subnety. Subnety máme tři. Jsou vlastně pro tři availability zóny v rámci toho Frankfurtu. Tak je projdeme postupně a pro každý z nich si přidělíme IPv6-kový bloky. A funguje to tak, že tady si můžete vlastně v rámci té přidělené 1/56 určit ten poslední byte sami, takže já si tady klidně můžu dát FE toho prvního subnetu a tady 3.5 FE. Mám tady další subnet, tady vidíte, jak mi naskakují ty sidery. Actions, edit siders. Jo, tady už jsem byl, to jsem jinde, to jsem ve VPCčku. A tak, tady ten druhý subnet. Edit IPv6 Ciders. Tady dáme třeba AB, aby to nebylo tak jednoduchý. Tak a tady ten třetí. Dáme tu třeba C0. Je to ve výsledku úplně jedno. Tak, teď tady všechny ty tři bloky mají nějaký IPv6 prefixy, vždycky se přidělí /64, ten poslední byte je, tak jak jsem říkal, a s tím 64, tak ten poslední byte, ten jsem si teď určil já. Tak. A routovací tabulky. Třeba tady výchozí routovací tabulka obsahuje default gateway pro IPv4, ale neobsahuje default gateway pro IPv6. No tak si tam nějakou default gateway přidáme. Ono dokonce to umí takhle hezky napovídat. A bereme si, že to je internet gateway, tady to bude chvilku skákat. Vyberu internet gateway a tím provoz nasměruju do internetový gateway, to už tam existuje, tam jenom jedna. Tak, teď se podíváme na zabezpečení. A tady to zabezpečení v sekci security v tom VPCčku umožňuje konfigurovat příchozí a odchozí pravidla pro celý to VPCčko. To znamená, já tady se s tím nebudu úplně trápit a povolím si provoz všechen. Takhle. Samozřejmě v produkčním prostředí byste se tím zabývali trošičku víc a zajistili byste si IPv6 trošku líp než já tady, ale tohle je čistě jenom demo. Teoreticky by to mělo fungovat. Tak zase 0.
Safe Changes. Tak, Network ACLs. Inbound IPv6 a 4 jsou povolený. Outbound jsou povolený, dobrý. Pak to je nějaká security grupa, já používám tady na testování WebDMZ, což v podstatě říká, tady dokonce mi to koukám, zůstalo z předchozích testů, veškerý odchozí provoz na skupině WebDMZ po IPv6 se povol. V případě příchozího provozu jsou tady tři TCP porty, 22 pro SSH, 80-81 pro HTTP, ale jenom pro IPv4, tak si je tam přidáme taky. Tak, HTTP, a zase hezky, jak to doplňuje občas. A, tak, kdyby byl SSH, kam by se schoval? Takhle. A dáme tady custom TCP. 81 je můj testovací port, já tam mám totiž jeden web server ve dvou různých konfiguracích, takže dáme safe rules. Teď jsou tady pravidla, které povolují příchozí provoz pro security skupinu WebDMZ na 81, 80 a 22 TCP pro IPv4, IPv6 a veškerý IPv6 provoz pro ze strojů, který v té skupině budou. Tak to je první část. Takhle jednoduše se dá nakonfigurovat síť. Teď ta druhá část. Tady mám ten web server. Ten web server má u sebe nějaký síťový rozhraní. Já si myslím, že to je tohle. Jo, je to tohle. Tak, a teď se mi to, co se s tím stalo. Panečku. A síťový rozhraní, tak ještě jednou. Jo, oni pomizeli. Tak, po předchozích testech. A tady zatím žádná IPv6 není, ale myslím si, že ji tam můžeme přidat, když dáme tady manage IP addresses. Tady dáme assign new IP address a necháme ji automaticky přiřadit. Ostatně zase nám tolik nezáleží na tom, co tam bude za IP adresu. Tak, zkontrolujeme si tady v security grupách WebDMZ. To by mělo být to, co už jsme viděli. 80-81, to všechno funguje. Mrkneme se na instance, když se konečně dostáváme k tomu samotnému stroji. Tady by teoreticky mělo stačit ten stroj spustit. Teď to možná chviličku potrvá, ale za chvíli by se nám tady v networking měly objevit veřejná IPv4 adresa, DNS záznam a IPv6 adresa. Zkoušíme, jestli tohle je ta správná. Je to možné, že to je ta správná? Uvidíme. Tak. Zatím to nepinká. Ještě stále se inicializuje. V tuhle chvíli, až ten stroj nastartuje, tak by mělo být možné se na něj přihlásit po IPv6, měl by mít IPv6 konektivitu dovnitř i ven a to bychom si měli být schopni vyzkoušet hned, jak to naběhne. Chvilka napětí. Instance state. Kaž, to možná nebude fungovat, zkusíme SSH. Jo, SSH běží tak, že to naběhlo. A ten stroj má, a tohle je zajímavý, on má tu globální IPv6 adresu, má ji přidělenou mocí DHCPv6, proto má MASCL-128, má IPv4 adresu a má samozřejmě i routy, takže když teď zkoušíme tohle, tak by to mělo fungovat. Ano, PingVet funguje. Stejně tak provoz dovnitř funguje, protože jsem se tady přihlásil SSHčkem na tu IPv6 adresu z té konzole. To znamená, že v tuhle chvíli tady mám tenhle ten stroj a já když udělám request, uděláme si jednoduchý curl. Dáme ho na portu 81. Teoreticky by to mělo fungovat. Tak, nám to odpovědělo, vrátilo nám to tady nějaký obsah. csnet.cz/akce/nejen-ipv6. Super. Tak teď další část, tohle běží. Další část je, vyzkoušíme si tady vytvořit nějaký load balancery. To se chviličku provižnuje, takže to naklikáme. A já tady koukám, mám ještě test, tak test asi zrušíme později.
Vytvoříme si dva load balancery. AWS aktuálně preferuje dva typy load balancerů pro příchozí provoz. Jeden application load balancer, ten v podstatě umí přijmout HTTP provoz nebo HTTPS a nějakým způsobem zpracovat a dál ho poslat zase po HTTP dovnitř. A druhý typ podporovaného load balanceru, který bych vám nemohl ukázat ještě před rokem, protože ta podpora IPv6 pro ten load balancer je čerstvá, je asi půl roku stará. A ten v podstatě vezme TCP provoz a pošle ho dál. A tady pro ten vyzkoušíme si oba dva. Tak, a tady musím se nějaký jméno, takže třeba 6DALB, protože je to Application Load Balancer. Jediná podporová, nebo dvě podporované konfigurace jsou IPv4 nebo Dual Stack. A IPv6 only zatím bohužel nefunguje. Tohle je vnější port, ten necháme na 80 a tady si vybereme nějaký subnety, který už máme připravený, vybereme si třeba dva, jsou minimálně musí být dva, mohly by být teoreticky i tři, nebo proč ne, necháme tam klidně všechny tři. A on si dokáže sám vybrat IP adresu z toho subnetu, teoreticky bychom i mohli říct, že ji chceme přidělit my, ale teď nám to stačí takhle. Tak, tady mi to říká, že mám používat HTTPS, já to vím, ale pro demo nechci. Vyberu si tady security grupu WebDMZ, ta má podporovaný ty správné porty. A bereme si tady cíl, už existující skupinu, kterou já jsem vytvořil předem, protože to zase trvá dlouho. Ta se připojuje na port 81 na tom, na té EC2. Je tady nějaký health check, který zkouší dotazovat se na lmítko, když dostane zpátky 200, tak pak to bere jako, že ten stroj je živej a když ne, tak to bere jako neživej. No, tady by to ukazuje tu jednu instanci, to je ten virtuál, proto 81. Kontrola, vytváříme application load balancer a na portu 80 s protokolem HTTP bude mít IPv4 i IPv6 adresy a používá tuhletu security grupu a interně se připojuje na port 81 na instanci, která je tam nastavená a očekává success code HTTP 200. Dáme create a mezi tím, než se to nastaví, tak vytvoříme ještě další, vytvoříme ten druhý load balancer. Tak, zase internet facing balancer, dual stack, chci mít podporu pro IPv4, IPv6. Beru si tady tři subnety, z nich se automaticky naprovižňují ty adresy pro ten konkrétní. Aha, tady ten jsem už použil, tak to je dobrý. Tak tady zkoušíme jinak. Demo bohové, já jsem věděl, že je něco špatně. Tak tady ten teda zkusíme nejdřív. Zkusíme opravit. Attributes. Zkusíme zakázat. Dáme delete, on se smaže celkem rychle. Yes, delete. Tak, ještě jednou. Dual stack, možná to nebude tak rychlý, uvidíme, jak to bude. Tak, výborně. A tohle zase skupina cílová, na kterou směruje ten provoz. Tady v tom případě je to zase ten samý virtuál. Je to internet facing, to znamená, bude to mít globální adresy, bude to na IPv4, IPv6, externí port bude 80, bude to TCP load balancer a vybere si adresy tady z těch subnetů. Jednodušeně. Tak. A já tady smažu tenhle filtr a podíváme se, jestli už tenhle ten druhý stále ve stavu provisioning. Až se naprovisionujou, tak tady tenhle ten hostname potom půjde normálně přeložit v DNSku a bude ukazovat na IPv4 a IPv6 adresy v rámci těch, nebo IPv6 adresy v rámci toho subnetu, který jsem vytvořil v tom VPCčku. A IPv4 adresy, ty se tak jako náhodně vyberou z půl od Amazonu. To dual stack, takže skutečně to bude IPv4, IPv6. Pro mě tady ten další. Co jsem ještě neukázal, tady u těch target groupů, nebo target group, tohle je pro application load balancer, pro ten, co rozbalil HTTP, posílá ho dál. Tady ta skupina je pro ten TCP load balancer. Tady jedna taková specialita, attributes, mám povolený proxy protokol verze 2 a mám zakázanou preserve client IP addresses, protože to by v případě IPv6 úplně nefungovalo. Tam
to nedělá dobrotu. Ale tady ten proxy protokol, to je vlastně specialita, která vzešla od tvůrců HAProxy. A je to protokol, je to TCP protokol, kde na začátku TCP sessiony je informace o zdrojové adrese, cílové adrese, zdrojovém portu, cílovém portu, odkud kam to spojení přichází. Takže já potom v rámci toho konkrétního serveru jsem schopen se dobrat až ke klientské IP adrese. Tak, tenhle ten už je aktivní. Tak to jdeme vyzkoušet. Tady máme hostname. Zkoušíme. A skutečně tam IPv4, IPv6 adresa. A ještě vedle toho, nebo to uděláme takhle. Takhle. Kom. Tohle je zajímavý. Takhle. Tady je vidět, že to zase vrátilo ten samý obsah. A když se připojíme na ten server, díváme se do access logu, tady si ten dotaz zavoláme třikrát, tak tady budou tři záznamy a je tady moje IPv6 adresa. Ta adresa, je tam Nginx, takže tohle je port 81 pro Application Load Balancer. Používá se hlavička X-Forwarded For a jako real IP jsem schopen akceptovat cokoliv, co mi tam přijde. Taky to není úplně nejlepší, nejbezpečnější kombinace, ale proto demo nám to stačí, případně se teda pak upravit. Mezitím se nám nastavil tenhle ten Network Load Balancer, zase má tady nějaký hostname. A vyzkoušíme si hostnout. Tady je vidět, že jsou tam tři subnety, FE, AB, C0, je to přesně z těch prefixů, který jsme si tam vyrobili. Tuhle spodní část AWS vybralo samo, ale kdybyste chtěli, můžete ji mít klidně fixní. To se konfiguruje při vytváření toho load balanceru. A zase já tady můžu zkusit zavolat curl, no tohle ne. Tady na ten network load balancer a on mi nefunguje. Samozřejmě. Možná to ještě není hotový, možná to ještě nefunguje. Podíváme se, co tam může být špatně. Vždycky, když je něco takhle nakonfigurovaného, tak to ještě znamená, že to možná ještě není doprovižnovaný, nebo je tam nějaký jiný problém. Tak. Tady moc není co rozbít, ale je to teda zajímavý. Tady, aha, tady to tvrdí, že tu není žádný healthy, takže tady musíme počkat, než naskočí ten server jako healthy. Až naskočí jako healthy, teď už naskočil jako healthy, tady je jednička, tak by to mělo začít fungovat. Ale tady už něco máme. Tak to zkusíme ještě jednou a je to tam. Jo, tady to přišlo po IPv4, ale v access logu zase při spuštění je moje IPv6 adresa. A vidíte, že to je curl. No a je to funkční. Já si tady vedle toho pustím ještě TCP dump. Ať si to vyzkoušíme. Se na to podíváme i zvenku. Pustíme Wireshark, pustíme tohle. Tak, třeba se něco i bude dít. Zkusíme si tady zavolat. Curl. Tady to by měl být dotaz. A tak to zkusíme rozkliknout. Flow, TCP stream. Tady je vidět, že jsem se ptal na lomítko a user agentem curl, ptal jsem se na network load balancer a zpátky mi přišla odpověď z toho Nginxu. Tahle ta první část, ten binární blob, je právě ten proxy protokol. Když se na to podíváme, tam je takhle, to je flow TCP stream, takže tady by teoreticky někde měla být ta IP adresa. Chtěl by to nějaký dekodér. Continuation. Tady je. Jasně. To znamená, tady to jsou data. A tady v těch datech začíná to vždycky 0D0A, což je Windowsovský konec řádky. 0D0A, 0D0A. Ještě jednou. Pak tam jsou informace
potom kdo volal, to jsem tady já, 2A0C7040 a tak dál. A koho jsem volal, to je tady těch 2A05D014087935AB a tak dál. Když se podíváme sem, tak tady to je vidět, 2A05D014, tady je 2A05D014, to znamená ta adresa toho, kdo je volán, stejně jako adresa toho, kdo volá, a i čísla portů jsou uvnitř toho proxy protokolu, takže ten Nginx je dokáže bez problémů z toho vyextrahovat. Tak jo, to je tahle ta část, koukám, že tam běží L-checky. Když se pokusíme přistoupit na ten Application Load Balancer a LB, tak adresa je 2A05D014, končí to 24EA, ale to tam asi nebude. Nicméně tady to je ten provoz na port 81, tady to vlastně je vidět, destination port 81. A obsahem toho dotazu je, to je health check samozřejmě, jsem si to tady schoval, tady to. A dáme follow HTTP stream tentokrát a je tady vidět, že tam je x-forwarded for, moje IPv6 adresa, x-forwarded proto, což je protokol, který jsem použil, a port, na který jsem se doptával, a protokol HTTP na portu 80. Tohle je hozlavička, kterou posílá Curl, Amazon Trace ID, kdybyste někdy chtěli něco debugovat, a tohle je čistě moje odpověď, kterou ten load balancer pošle zpátky. Tak jo, to je tahle ta část. No a poslední část, která je takhle jednoduše ukázatelná a která možná chviličku potrvá, tak snad to stihnem. A to je Origin, takže musím počkat, až mi tady skočí Origin. Teď si vytvoříme tu CDNku. A tahle část je vlastně úplně nejjednodušší z toho, co tady v tom demo je. Z pohledu IPv6 tady až naběhnou Originy, možná jednou originy, tady dole. Trvá jim to. A už je to tady. Můžu si dokonce vybrat, jestli chci Network Load Balancer nebo Application Load Balancer, tak si vybereme třeba ten Application Load Balancer. Tak. Origin Shield, no, TLSV1, HTTP only, HTTP, HTTPS. IPv6 tady z toho pohledu je tady ten checkbox. Když ho nechám zaškrtnutý a je zaškrtnutý v defaultu, tak se mi vytvoří CloudFront, trvá to několik minut a bude mít IPv6, respektive bude mít hostname a ten hostname bude, to je tohle, bude mít Ačkový, 4Ačkový záznam a my se pak budeme schopni přes něj doptat až do toho originu. Se jestli už náhodou nežije, ale asi ještě ne. Ne, ještě ne. Status je stále in progress. Kdyby vás zajímalo, jaká byla motivace tady pro to demo, tak vlastně je to jenom jednoduchá ukázka, jak rychle začít s IPv6 v AWSku. A jak nastavit nějaké základní věci pro pokročilejší věci určitě stojí za to víc zkoumat, která z komponent v AWSku podporuje IPv6 a která ne, protože a třeba služba, která se používá pro zjišťování informací o EC2 instancích, metadata, ještě nedávno, snad ještě pořád, je pouze dostupná po IPv4 na adresách 169.254, což je taková zůvěřilost trošku, ale to je Amazon. Amazon je dneska tady se vlastně velkých tří cloudových služeb, strojice AWS, Azure a Google Cloud nejdál s podporou IPv6 na více službách. Dá se celkem bez problémů provozovat dneska už IPv6 enabled web server nebo služba, která je dostupná zvenku. Z těch jednotlivých kontejnerů se dostanete do IPv6 internetu a do budoucna by měla vzniknout i podpora pro kontejnerizaci,
kdy ty kontejnery by měly snad běžet v režimu IPv6 only a pro exitu IPv4 internetu by měly používat NAT 6.4 a DNS 6.4. Aspoň tak to tvrdí Amazon. Uvidíme, jak to reálně bude nebo nebude fungovat. Myslím si, že by se jim to mohlo podařit, i protože zase za sebou mají ten tlak od různých vlád, zejména od amerických vládních organizací, které prostě ten tlak na IPv6, na rozdíl od třeba českých vládních organizací, mají poměrně intenzivní. Tohle stále ještě běží, tak já nevím, jestli jsou třeba nějaké otázky v mezičase. Já se možná v mezičase zeptám, jestli tomu dobře rozumím. U toho load balancu, tam vlastně to DNS se vracelo ty tři IP adresy ze všech těch třech zón. Mm-hmm. Jak to funguje v případě, že některá z těch zón teda přestane fungovat? To jako přestane vracet tu danou IP adresu, to DNS, nebo jak je to řešený ten load? Jestli to dobře chápu, k čemu je to dobré, ty availability zóny? Jo, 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 přesně tak, jak jsi to říkal, by to mělo fungovat, ale neskoušel jsem to. Neskoušel jsem rozbít Amazonu infrastrukturu, ale mělo by tak fungovat. Takže ono to... Tady vidíš, že vlastně celá ta síť v rámci AWS je taková falešná, že sice tady máme lomeno 64, ale ve skutečnosti se z toho bloku přiřazují adresy stanicím nebo virtuálům nebo compute instancím. Přiřazují se tomu adresy tady pro ty load balancery a je to taková jako faleš trošku, ale je to taky možný. Tak. Ještě mi napadlo, dalo by se jako postavit v Amazonu nějaký VPN koncentrátor, jako naroutovat nějaký blok těch adres do toho instance? Ne, nedalo, respektive ty jsi schopen tady v rámci toho VPCčka, je tady zpráva route, routing table, route tables, a ty seš tady schopen přidat klidně další routu. Úplně, je to s podivem, ale dobře funguje 64 FF9B a tak dál. To si můžeš klidně naroutovat v rámci toho VPCčka, to funguje. Ale nemůžeš vzít jednu routu tady z toho lomeno 56 bloku a říct, chci celou routovat do instance X. To nefunguje. Nebo nefungovalo, když jsem to naposledy zkoušel. A přitom je to vlastnost, která by byla dost užitečná. Dneska vlastně to omezení na počet IP adres, který můžou být připojený do té konkrétní compute instance, tady v tom případě je to nějaká micro, protože je zadarmo, nebo má být téměř za nula, tak můžeš mít připojený maximálně dvě rozhraní a každý z těch rozhraní, tady těch interfaces, může mít maximálně dvě IPv6 adresy. A samozřejmě v tu chvíli, kdy chceš provozovat něco, co vyžaduje víc než jednu IPv6 adresu, nebo třeba ten provoz použít, nebo naroutovat do nějakého VPN tunelu, tak to nefunguje, protože prostě tolik adres k dispozici nemáš. Tak, tady... Já se ještě zeptám, podívám, jestli tady není nějaký další dotaz. Asi tu CDNku asi už nestihneme, nebo jestli začneme. Ona asi běží, no. Jo, něco to dělá. Mm-hmm. Tady je CloudFront POP, takže se mi to připojuje přes POP do Prahy, po IPv6C, CloudFront ID. Jo, funguje to. V podstatě jsme... Instance to chodí po 6C nebo po 4C? A do té instance... Tak to já asi neuvidím. Respektive tady do té instance to chodí po 4C v obou případech. A protože oni zatím neumí ten provoz, teď mi to asi nakešovalo, tam dám nějaký nesmysl. Já jsem na ten druhý obraz, takže 81. Takhle. Jo, po 4C. Oni v tuhle chvíli neumí mezi tím load balancerem a tou instancí komunikovat po IPv6. Nicméně to by se taky mělo změnit právě i kvůli těm kontejnerům, protože tam pokud ta kontejnerová ingress část bude běžet na IPv6, tak ten load balancer s ní po IPv6 musí komunikovat. No to možná bylo vidět tady v tom Wiresharku, tam vlastně veškerý ten provoz, když jsme ten stream ID, tak veškerý ten provoz standardní na ty 80ky a 81ky je po IPv4 z těch load balancerů. Ke klientské IP adrese se dá dostat právě jenom z X-Forwarded For v případě toho application load balanceru a pomocí toho proxy protokolu v případě toho network load balanceru.
Dobře, dobře, tak čas nám bohužel už vypršel, takže už další demo nezvládnem, ale myslím, že to bylo velice přínosné a fajn, že teda už to jaksi jde udělat takhle za pár minut vlastně celkem jednoduše a budeme doufat, že víc služeb, které používají tyhle cloudové infrastruktury, tak přejdou takhle jednoduše na IPv6 nebo se nechají přemluvit k tomu, jak přišli na IPv6. A protože žádný další dotaz nevidím, tak Radku ještě jednou děkuju a já tě poprosím, abys tady zůstal, protože mi zase pomůžeš na konci v závěrečné diskuzi.